Bylo 12 hodin. Český rozhlas Brno, zprávy. Do stávky justičních pracovníků se dnes zapojily všechny soudy nejenom ústavního. Zlínský kraj posílá kontroly do Uherskohradišťské základní umělecké školy. V Horodnické zoo se minulý týden narodilo mládě mangabeje rudohlavého ohroženého druhu opic a odpoledne čekáme oblačno až polojasno a teploty do 24 stupňů. Zprávy Českého rozhlasu Brno přináší David Hasman. Dopoledne. Úředníci, zapisovatelky a další pracovníci v justici dnes stávkují za vyšší platy. Do jednodenního výstražného protestu se zapojili pracovníci všech soudů na Jižní Moravě s výjimkou ústavního. Část jednání je kvůli tomu odročených a některé soudy jsou zavřené úplně, dodává mluvčí krajského soudu v Brně Klára Belkovová. Na některých okresních soudech se jedná o zhruba 80 až 90% zaměstnanců. Tam, kde bude uzavřen celý soud, tam dojde k odročení nařízených jednání nebo ke zrušení těch nařízených jednání. Ty budovy okresních soudů, které budou zavřeny kompletně, jsou například okresní soud v Břeclavi, okresní soud v Kroměříži nebo okresní soud v Uherském Hradišti. Justiční odbory chtějí navýšení mezd o 15% a speciální platové tabulky jen pro zaměstnance v justici. Ty už jim rezort spravedlnosti přislíbil na to, aby dostali přidáno, ale teď stát podle